I don't have a television. I've never had a television in my life. Já žádnou nemám a nikdy jsem žádnou neměl. I don't think I'm missing very much. A myslím, že mi nic nechybí. And second of all, you know, again, it goes back to what we talked about today, about moral fortitude. A je to zpátky k tomu, co jsme se bavili o té morálce. Moral society cannot have a guy like Karl Schwarzenegger in a position of power. To znamená, jakoby morální společnost nemůže mít někoho jako Karla Schwarzenberga na mocném místě. Because again, if you look at the United States, the time when you had Al Gore on the left and George W. Bush on the right. Protože když se podíváme zpátky do Ameriky a vidíme, že nalevo jsme měli Al Gore a napravo George Bushe mladšího. A moral society would not allow you to have these two choices as candidates. Morální společnost by vůbec nedovolila, aby tyhle dva mohli být kandidáti. Because again, these people belong with Schwarzenegger in a zoo. Tyhle patří spolu se Schwarzenbergem do zoo. Well, yes. It's irrelevant what he was. So he's a prince. So you're prince, doggy. And, you know, again, it also goes back to education. We have to go back to classical education, Platonic and Socratic education. Čili znovu je to o tom, musíme se vrátit zpátky k tomu vzdělání, k Sokratovi a Platonovi. And eliminate this outcome-based education, which is a United Nations concept. A musíme eliminovat ten dnešní vzdělávací systém, který tady implementovala Spojené národy. And if we start doing that, we're far ahead of what we are now. A pokud děláme jenom tohle, tak budeme hodně dopředu. So that will be a good start. Takže to bude dobrý začátek. Ladislave? Mr. Westulin, I have two questions. In the speeches that have had your colleagues many times, there were many times used the words freedom or liberty, I don't know what they meant, freedom and democracy. My first question is whether the correlation between the mass of freedom and the mass of democracy is clear and definite, and I doubt about it. And the second question is whether what we live in is democracy, and if it is, what's wrong, and what to do to restore the real democracy, or whether the democracy is not, or perhaps is, the most appropriate instrument for the Bilderbergers how to enslave us. Já krátce jenom přeložím, takže otázka jedna je... I hope you understood what I think so. Otázka první je na vztah mezi mírou svobody a mírou demokracie. Otázka, zkráceně otázka dvě je na to, jestli si Daniel myslí, že žijeme v demokracii a jestli demokracie je ten správný systém pro nás, respektive pro Bilderbergery, aby jsme měli. You know, again, if you look at the system of control, čili znovu, pokud se vrátíme k tomu systému řízení, and you belong to these private organizations, a pokud patříte k některé z těch privátních organizací, you know, with controlling a leader of one party and controlling a leader of another party, tak tím, že řídím a kontroluji lídra jedné a lídra druhé strany, you're controlling the ideologies of the left and the right. Takže kontroluji ideologii levice, pravice. Which is why, you know, Bilderberg conferences are attended by left-wing politicians, right-wing politicians. Což je dokládáno tím, že na Bilderbergy konferencích jsou zástupci obou stran. Nazis, communists, komunisti, nacisti, labor union leaders, odbory nebo lídři odborů. You have the element of the royal families of Europe are there as well. Královské rodiny, respektive elementy královských rodin. NATO generals. Generálové NATO. Because again, it's just simply a system of control. Now, protože je to vlastně systém řízení, systém kontroly. If you get out of the system of control and you get back to nation-state republics. A pokud by náhodou jsme se vrátili zpátky z tohohle systému řízení zpátky k národním republikám, then suddenly the system changes.
tak by to samozřejmě změnilo celý systém. Because, you know, again, if you play by their rules, you're always going to lose. To znamená, samozřejmě, pokud hrajeme podle jejich pravidel, tak vždycky prohrajeme. And the question is, you know, to break out of that and create your own rules, new set of rules. A otázka je vymanit se z toho a dát si naše vlastní pravidla. So, for example, when they're talking about global warming, takže pokud se tady vrátím ke globálnímu oteplování, if we play within, you know, the rules established by their plan, takže pokud budeme hrát podle jejich not, we're always going to lose. Vždycky budeme druzí. Until we have people, you know, who come in and actually create a new system and explain to us, well, this is not like that, it's another. Ale my potřebujeme lidi jako tady pan Kremlík, aby přišel, vysvětlil nám to a udělali si systém podle sebe. And it also has to do, again, it has to do with nation state, and nation state, one of the obligations of nation states is the concept of general welfare. A co je zpátky velmi důležité, když se vrátím k těm národním státům, je koncept národního bohatství. Now I understand, that in Czech Republic the idea of general welfare, people a lot of the times relate with communism and, you know, control of the government over the. Rozumím, že v Čechách je to složitý tím, že jsme tady měli komunismus a tím to všeobecné nebo národní bohatství splývá nebo sociální stát myslí, ne? Ne, národní bohatství. Národní welfare. General welfare je jakoby všeobecný národní bohatství a tenhle pojem u nás díky naší komunistické historii spojujeme se státním majetkem, se státním vlastnictvím. But the idea of general welfare, ale ta myšlenka toho národního bohatství, as it is expressed in the preamble of the Constitution of the United States, tak jak je vyjádřena v preambuli americké ústavy, you know, it's a moral idea. Je to vlastně morální záležitost. It has to do with, for example, again, the question is, what is the obligation of the state to its people? To znamená, je to například jako, jaký je závazek státu vůči lidem. And what is the obligation of us, the people, to future generations? A jaký je závazek nás jako lidí k dalším generacím? And again, it's the same what I said before. It's to assure the survival of the human species. A je to, co už jsem říkal, to znamená, aby jsme jako lidstvo přežili. So, if you look at it from this perspective, takže pokud se na to podíváme z téhle perspektivy, you realize that the idea of democracy of left-right, takže ta idea demokracie a levice a pravice, where the rules of the game are made at the European Parliament level, kdy pravidla hry jsou daný na úrovni Evropského parlamentu, hurt people exactly the same way, ničí lidi úplně stejným způsobem, as any Nazi system or communist system, you know, in the history of mankind. Jako jakýkoliv systém fašistický nebo komunistický v lidské historii. And again, it's the idea of what general welfare means. It's the most sacred concept, you know, in the Constitution of the United States. A ta vlastně idea nebo pozice, co se myslí tím národním bohatstvím, obecné blaho, je to důležité, to, co v té americké ústavě je. And it has nothing to do with some, you know, a guy sitting in front of the television set eating pizza and government paying him money. A není to nic o tom, že by měl někdo tamhle sedět před televizí, jíst pizzu a nechat se platit státem. You know, in a real society, people who cannot help themselves, weak people with no legs, they need somebody to help them look after them. Samozřejmě v té reálné společnosti lidé, kteří pomoc potřebují, invalidy a podobně, a nejsou schopni se sami o sebe postarat. What kind of a society, moral society is it that takes pensions and eliminates them from people who cannot look after themselves? To znamená, co to je za společnost, která odebírá nebo limituje důchod pro lidi, kteří se o sebe nemohou postarat. It's worse than any Nazi society in the world. To je v podstatě horší než jakýkoliv nacismus ve světě. You know, and that's what general welfare represents. It's one of the highest, you know, good that exists, especially in the Constitution of the United States. A to je to, co se myslí v americké ústavě tím národním blahem, všeobecným blahem národním. To je starý římský salus rei publice. And to answer your other question, the idea for me is not democracy, it's the idea of liberty.
To znamená, ta idea není o demokracii, ale je o svobodě. Which is a very different concept. And if you look historically, for example, on the Peloponnesian War, Což je úplně jiný koncept. A když se podíváme zpátky do historie, you know, one is democracy is very different from what liberty represents. Tak jakákoliv demokracie je úplně odlišná od toho, co reprezentuje svoboda. Any other questions? Já jste myslel, že když tak zhruba 20 let se věnuju vzdělávání a bohužel jsem zaznamenal to, o čem tady pan mluvil, to je ten určitý úpadek, to po počátku 90. let to šlo nahoru, tak posledních 10 let vidím úpadek. A jak určitou protiváhu jsem chápal internet, So he is working 20 years in education, and what he told that it would go up, as he saw last 10 years going down, and he saw that the internet might be a thing which would rise again. Ale poslední otázka přijde, ale poslední době vidím útoky vlastně omezit svobodu internetu. But in the last time I see the attacks against the freedom of internet, just to limit the freedom of internet. Ať už jsou to vyhledaná témata dětské pornografie nebo WikiLeaks. With themes or stories like WikiLeaks or child pornography. Mám strach, že to je vlastně útok na jeden z mála svobodných kanálů, který tady dneska máme. I'm afraid there is an attack against one of few left free channels which exist. Well, you know, books is a pretty good channel of freedom as well. You know, unfortunately, people don't read books very much. Knihy jsou taky docela dobrým kanálem volným, ale bohužel lidé dnes moc nečtou. You know, you mentioned many different things in what you just said. Zmínil jestli si myslíte, že je ten útok cílený na Okay, internet. so the question is if the attack is planned against the internet. Well, you know, to a certain